Takže silovo lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího Creepy Ask. Jdeme na to! Proč je trojúhelník kulatý? Protože neumíš rýsovat. Máš v domě pštrosa, kterého chováš, abys měl mléko? Jsi zadaný? Ne. Jsem prodaný. Změň prosím už tu hudbu v pozadí. Teprve až to napíšeš pravopisně správně, o tom možná budu uvažovat. Jakou mají tvá videa logiku? Porovnávali jste někdy chuť banánu a ocelové traverzy? Já taky ne. Co za hudbu posloucháš? Obvykle si mé oblíbené písně nahrávám sám. Ty máš parůku? Miluju rybíz. Rozpráváš nám pohádku o popoluške? Popoluška? To je nějaký pták? Ve skutečnosti to je popelka. Slováci to jenom říkají špatně. Popelka? To je jaký město v Turecku, ne? Proč máš na hlavě šátek? Tenkrát mi bylo 7 a s rodinou jsme jeli jako každý jiný den na slunce. Při cestě nás přepadla banda surikat a ten šátek zakrývá... Podívejte se sami. Můžete vědět, že to opravdu nevypadá hezky. Na černý perle se mi za to dokonce i smáli, tak snad už vám to stačilo. Není to tak hrozný, jak to vypadá. Hele, bizon! O ty vole! Proč když si lehnu na záda a plivnu? Poplivu všechno, kromě stropu. Kdyby si měl na střechu, mohl bys mít i strop. No a toto bude asi na tohleto videa vše. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud se vám líbilo i toto video, dejte mi odběr. Pokud se vám toto video líbilo úplně maximálně, můžete ho sdílet, aby ho viděli vaši kamarádi, aby měli taky radost z toho, jakou radost mám já z toho, že jsem lovenej. A pokud se vám toto video nelíbilo, dejte dislike a napište urážlivý komentář nebo ten dislike, dejte. Sledujte mě na mých sociálních sítích, pokud dáte like na moji facebookovou stránku, můžete mám videa vidět o den dřív. Mrkněte na vedlejší kanál, vaše otázky mi pište do komentářů nebo do zpráv na Facebooku, pište mi vaše problémy, určitě vyřešíme, já se s vámi teď tímto opravdu loužím a mňau, mňau.